tomhle videu si na 24 hodin vyzkouším, jaké je to být hráč 3. ligy v Česku a absolvuju celý den přípravy s klukama z FK Hodonín, kteří letos bojují o postup do 2. ligy. Ano, včetně jejich tréninku. Přežiju jakožto influencer a hráč 6. ligy tenhle den, anebo budu za totální lopatu. To a mnohem víc brutálních momentů uvidíš v dnešním videu, takže jsem napal like, odběr a určitě sleduješ do konce. Jdeme na to. Hoši, do čeho jsem se to nechal přemluvit? Nebo byla to i moje iniciativa, jsem si to teda jako hodně vděčný si tohle vyzkoušet, ale mám dneska trošku stres. Takový ten dobrý stres, kdy chceš jako ukázat, že nejsi totální lopata, ale zároveň víš, že budeš jako trávit čas s někým, kdo je v tom sportu objektivně daleko lepší, což já si jako uvědomuji, že ta 3. liga oproti 6. je jako velký rozdíl a jsem mega zvědavý na to, jak to celé bude probíhat. Teďka valíme na silovou přípravu, silový trénink, dalo by se říct, že si všechno rozebereme potom s klukama v tom fitku, takže tě provedeme kompletně celou tady tou rutinou a jsem hodně zvědavý i na ten trénink venku, protože prostě s ním budu normálně trénovat, jak kdybych s nima šel do přípravy. Co víš, přestup do Hodoše. Takže to bude úplně hustý. Ale mám tady na poslednou jeden banán, protože když si dáš banán, tak prostě zvládneš každý trénink. To je takové mé motto. Ne, to asi ne, ale mám rád banány, docela jako fajnové předtréninkové jídlo, takže mám dobré recovery, mám zelené recovery, ještě trošku cítím nohy ze soustředka, protože jsme celkem běhali, tak jsem fakt zvědavý, co si pro mě kluci připraví. Jinak ještě chci strašně moc poděkovat všem sponzorům tohoto videa, díky kterým jsme tohle s klukama mohli natočit a celému vedení Hodonína za perfektní přístup během celého natáčení. Je to fakt zážitek. Užij si video. Takže už se nacházíme tady ve Zbrusu novém fitku s hrajícím kondičním trenérem. Já tě zdravím. Ahoj, ahoj. Děkuju moc. A jsem zvědavý, co si pro mě dneska připravil. Jo, tak máme vlastne každý útorok tréning spoločný, celý tým Hodonín. A ja som ako nový hrajúci kondičný tréner, taká nová pozícia, takže každý útorok máme spoločný tréning a niečo som si pre chalanov nachystal na zajtra a rozhodol som sa, že dneska to vyskúšame tuto s Martinom a uvidíme, jak mu to pôjde. No a to uvidíme, takže a čím budeme začínat? Vlastne prvé dve, Ačko, Bčko, alebo jak to mám rozdelené, sú také, tým, že máme len hodinu na ten tréning s chalanmi a chodí sa do práce a tak musíme tú rozcvičku strašne si urýchliť a strašne zefektívniť, aby sme tam vlastne stihli sa aj rozcvičiť, aj nachystať na tú hlavnú fázu. To jsem rád, to se naučím nové věci a myslím si, že i pro diváky to bude zajímavé, tak jdeme na to. Takže sadneme si a pôjdeš iba prvé roztočíš hrudná mobilita, hej, čiže jedna, druhá strana. OK. Čiže hlava ide naopak, ako ide ten trup a snaží sa nerobiť to cez tú driekovú časť, ale čisto len oddeliť tú hruď, neťať ramena hore, iba rozdeliť a potom robíme flexia a extenzia hrudného koša, čiže hop. A nikdy jsem to nedělal jako no. Teraz je práve nejaká štúdia, 62% všetkých behov vo futbale sú cez rotáciu hrudného koša, takže... Takže ako môžeš zrychliť tím, že si rozvíješ hrudník. Áno, samozrejme, zrýchliť, plus lopta ti ide, ty sa pozeráš na jednu stranu, hruď na druhú stranu. Joši, ja si začnu platiť ty individuální tréninky asi. Spadneš tej hrudi, okolo, nádych, dole hlava. Sem sa nadýchuješ a teraz výdych, zatiahneš, vypučíš hruď dopredu, nie najprv robíme dopredu, zadu. Vypučíš hruď dopredu. Jo. Tak vyprsa, dole ramena a čo najviac tlačíš hore a tlačíš loptu do hrudi, hej, chceš sa tlačiť do tej lopty a teraz znova nádych a vytlač veľký hrudník, ešte viac, úplne ešte, tak, paráda. A znova obal sa a s výdychom vyprsa čo najviac, fantázia, krása. A teraz po tie rotácie, hop na jednu stranu a hlava na druhú, plynule, hej, fantasticky. A druhá. Zajímavé. Čo najviac, hej, robíme rozsahy, mobilitu, čiže do tých krajných pozícií sa chceš dostať. Zajímavé. Paráda. OK. Sme mali hrudnú časť, teraz pôjdeme na kyčle. Náročnejšia na koordináciu, snažíš sa držať koleno stále na strednom chodidla, nad tkaničkami a rotuješ v tom bedre, hej, tej kyčli. Čiže hop, intrarotácia kyčle. Áno. A vytlačíš, bum, nesmie sa ti hýbať koleno, to je najdôležitejšie, aby ti koleno nebehalo. Čiže vytlačíš z toho bedra a znova hop, spadneš dovnútra, predĺžená pozícia zadku, natiahneš a znova vytlačíš, bum. Takže koleno se snažím držet. Koleno stále držíš na jednom mieste, toto tu ano. máš maximálne fixované. Ano, a tu druhou nohu mám mít nataženou. Môžeš mať nataženú, môžeš mať mierne pokrčenú. Áno. Sústredíš sa hlavne na to, že teraz robíme ľavú kyčel. OK. Čiže robíš ten pohyb niekde tu. Tá extra rotácia maximálne to otvoríš, koľko vieš, super. Ty a teraz kráso. spadneš dnu a čo najviac dnu. Ešte vyťahni tú nohu dozadu kľudne. Jo. A spadni dovnútra čo najviac, zatlač do tohto prvého klubíku nad palcom, tlač to, vidíš, koleno ti ušlo teraz trojka. Toto jsem nikdy neviděl. No, pôjdeme taký jeden cvik na zadok špeciálny, som si nachystal pre teba. OK.
Tam tiež veľmi chalanov som do toho, ani niektorých som nevedel opraviť, že nebudeme to robiť. Tak som zvedavý, jak to skoordinuješ ty potom. Já bych řekl, že jako tu koordinaci nemám úplně nejlepší, jako to držení těla, ale že jako třeba to protahování celkem se snažím, jakože mobilitu a tak, že se snažím dělat aspoň. Tam hlavne ide o to, že vnímaš to svoje telo Áno, a to že ho sa vieš snažím. navnímať. Jo. Že proste keď ti poviem, že urob poď k tej kyčli, Áno. tak ty vieš, kde sa to nachádza a vieš sa tam proste do toho navnímať. Fantázia. A znova otvor. Vytlač sa z toho bedra. A spadni dnu, natiahni tú prdel. Paráda. OK. Posledné dve veci, čo máme. Prvé je, že iba flexia toho bedra, čiže teda kyčle u vás po česky. Ano, To má strašne sere, že to chápu, kyčel Sačo. bedra, ja poviem bedra. My tam dáme titulky, když tak všetci si slovenské. chytajú záda. Podsadíš pánvu, ťaháš sa hore a pôjdeš, iba rotuješ do strany. Znova natiahneš, budeš cítiť trošku stretch v tom Áno. flexore. Hlavne nesmie odísť koleno, hej, koleno stále stojí. Znova rotuješ iba v tej prednej pozícii. Hop. OK. Tak, podsaď zadok, dopredu tlač pánu, fantázia, ťaháš sa do výšky a vyrotuješ. Super, výborné. Jemný stretch by si mal cítiť v tom prednom stehne. Cítím, jo. A hlavne dúfam, že to bude aj pre veľa ľudí, no, poučné, že naučia sa, zoberú si z toho niečo. Přesně tak. Hlavne teraz, ak je toho strašne veľa na tom internete a človek sa v tom ťažko vyzná, čo cvičí, čo necvičí. Ale toto jsou takové ty věci, které prostě většina lidí nedělá už za mě, že? Dobre, a rovno môžeš ostať v tom, čom si a ešte skúsime ten pohyb laterálny v tej panvi, čiže hop, zdvihneš, ako keby máš jednu druhú tú kosť panvovú a snažíš sa dostať jednu vyššie ako druhú, hej? A naspäť. A znova snažíš sa dvihnúť hore. Aha. Tiež To si veľa. máš tak vzadu, jakoby Tak. v těch zádech. Keď si aj pozrieš všetky tie videá, čo má Mbappé, Vinicius a Aha. všetci títo, čo robia tie kľúčky, vždycky majú tú pozíciu Aha. úplne zvinutý, hej, zabrzdí. OK, že je to strašně o tom, jako. Snažíme sa aj tú mobilitu a aby sme vedeli zmeniť smeru, aby sme vedeli využiť tú silu v tej pozícii. Jako jo, tom to přesně je, no. To je prostě, to je fakt, to je za mě ten rozdíl mezi třeba tou třetí, jako kde vidět, že vy už to fakt berete jako vážně, že to je prostě, že i třeba hrajete o ten postup a tak, ale třeba u nás prostě nám nikdo v životě nic takového neřekl, víš co, 6. liga, jako co, a je to prostě úplně jiné, no. I myslím si, že třeba v tom krajském přeboru a níž už tak to vůbec, že prostě si jdeš zahrát a nějak hraješ, to co odkoukáš, super, no. super je, že sa tá doba tak posunula, lebo keď Jo. ja som bol mladý, aj sme hrali aj ligový doraz a podobne, nevedelo sa tieto No, veci, no. trénovali sme úplne jasne, no. zlé veci a Jo. teraz je super, že sa tie informácie sem dostávajú a dá sa to využiť. Přesně tak, no. A troška ešte tam urobíme tú mobilitu, lebo o chvíľu pôjdeme presne takéto cvičenie, ale už s váhou. Čiže teraz si to chceme iba navnímať tie pozície, aby sme sa tam potom mohli dostať vlastne už s tým, čo pôjdeme cvičiť, maximálne 3 série. Super, mierne pokrčené koleno, tlač sa do toho stĺpu. Fantasticky, a máš nižšie a vytlačíš ju hore, hej? Môžeš koleno trochu bližšie k tej druhej nohe, jak to horí. Tak, skvelé. A snažíš sa znova hýbať, hej? Tej kyčli, stopať, Jo. pracovať. Zajímavé, jak to je prostě nezvyk hýbat s těma kyčlema, že Jo. vlastně jsem se na tom nikdy takto jako nesoustředil, dalo by se říct, no. Sadneš rovné záda, zakvačíš si jednu nohu o tú činku a ideš hop dole a vytlačíš sa hore. OK. Tiež nejakých 6 až 8 jedna noha, 6 až 8 druhá noha. Dobrá. A ideš hop dole a ideš ako jeden celok, hej, celý ten trup a zvedneš sa hore. Super, a stále čo najviac rovný, hej. A poď dole, celý, aj s tou nohou dvihni ju vyššie. Poď tak. A zvihni. Kľudne sa opri do tej činky, nespadneš, neboj sa toho. Tak, výborná. A bum, hore. Tak, a zvedni celý. Super. A aj s tou nohou, hej, ideš ako jeden celok. Čiže hop, celé, poď a zvedni to. Boži. Pustili To tam, zajímavé, ventilátor. jako úplně jiné cviky, než jsem čekal. Já jsem jako čekal nějaké, já nevím, deadlifty a takhle, ale jako fakt hustý. Mám z toho radost, protože se učím taky nové věci. OK. Teraz pojeme šikmé brušné svaly, ktoré znova natiahnuté pozícii, znova s tým rotačným elementom. Dvojku som nenašiel, takže musíš to zvládnuť s touto štvorkou, budem ti veriť. OK. Ideme, znova láhneš si ako keby iba na tú jednu polku bok. zadku Aha. a ideš hop bokom, natiahneš tento brušný bočný sval, Ano. natiahneš ho maximálne, hop skrátiš, dorotuješ hore, bum. A znova natiahneš ho pekne. A hore, bum, skrátiš, vyrotuješ. OK. Zajímavý cvik. No a 6 až 8, uvidíme, jak to pôjde.
Takže... Poval si ho, super. Ano. Poď na tento polku, tuto dvihni hore, aj v tej hornej pozícii. Nie, tak, iba tu, toto dvihni celé hore. Jo. A ideš, hop, bokom, úplne. A po dole, neboj sa, tiež nespadneš. Ešte si vytočte nohy kľudne bokom. A po dole, neboj sa toho, ešte po dole. Úplne natiahni a hop, skrátiš, vyrotuješ. Okay, to je strašně nepřirozený ten. A znova hop a po dole, neboj sa toho, úplne. Tak, teraz si dobre, a teraz ju stiahni. A tu je kameň. Úplně to břicho, jasné. Zlomil by som si ruku, keby odrazu drem. A znova poď bokom. A natiahni. A skráť. Super, skvelé. Nájdeš sa v tom bedre, v interrotácii, výsade na pán má rovné záda. Áno. Koleno nič neutečie, koleno držíš v strede. Bum, do špičky zabrzdíš. Chcem, aby to bolo dynamické znova, hej? OK. Hop, bum, do výponu prenesieš váhu na tú prednú nohu a ani tá ti neutečie. Tiež ju držíš, vyrotuješ, zabrzdíš, hej? Čiže hop. To vypadá strašně hezky v tvém podání. Uvidíme, snad to napodobníš, dobre? OK. Čím lepší klienti, tým menej roboty ja mám. To jo, no. To já bych moc nebyl, ty, a to mě bys musel podopravovat. Držíš si, nemusíš obalenú. Jo. Tak, ideš. Hop, naľavo, lopta, to je napravo. A koleno hore. Bum. A do výponu. Jo. Tak, Takže jako níž ještě. do výponu iba. Jo, do Tak, špičky. Jo. OK. Ty Čiže vole, poď. 6 věcí naraz, tak pojďme. A nejdeš na koleno, si hore, hej, vo výpade si. OK. Čiže poď do vzduchu. Jo. Tak, a z toho ideš. Poď, bum. A zabrzdíš, fantázia, super. A znova tam tie rotačné elementy musíš zabrzdiť. Chca lopte, tak si rozhodiť, ale ty to ustojíš, lebo si silný, fantastický, super. Znova hop. A bum, zabrzdi. To je ono. Poď ešte 2, ale už tam chcem aj rýchlosť teraz. Už si to navnímal. Hop, super, skvelé. Tá predná noha na celú, hej, zadná do špičky, predná celá. A bum, a zabrzdi, dupni. Tak, to je ono. Môžeme druhá. Guste. No a teďka celé znova to druhou nohou, že? Hop. Výborná. Poď ešte 2. Super, posledný. Bravo. Už to vyzerá, už to naberá. Pak už trošku, ano. Tak Po 100 tréninkách hoši už bych se v tom cítil aj dobře. ideš preskok z jednej nohy na Ty druhú. vole. Poznáš, ale s tým, že hop a aj si odhodíš, hej? Čiže ideme hop a ustojíš. OK. Hop a OK. ustojíš. Hop a ustojíš. Tak toto bude zajímavé. Ideme iba 4, 8 dopredu, 4 na jednu, 4 na druhú. OK. Skákání. Takže jdu takhle. Tak. Hop. Fantázia, ale viac do kolena poď, hej? Neboj sa toho. Spadni tam do nich. Tak. Aj do tej kyčly spadni. To je ono. A mám bouchnout zároveň, jak dopadá? Tak, áno. OK. Pomôžeš s tými rukami, veľký oblúčik a praskneš to tam. Tak, super. Výborná, posledný. To je ono. Yes. Zvládol si to na mieru? Jo, dobre? děkuju, ty skoky jsou zajímavé, jako. A taky občas se už snažím zařazovat, ale dřív jsem v tom byl strašně špatný. Takže mám takový ten pocit, že jako mi to furt nejde, i když se to občas snažím trénovat, no, takže Dobre, super. skoky jsou zajímavé. Super. A náročne aj koordinačne, aj No to jo? zladiť to. Tu pôjdeme takú srandu, overcoming ISO. Ano. Vieš asi, čo sa jedná, alebo neviem, či sa s tým stretol s takým pojmom. Pôjdeme maximálny tlak OK. s tým, Jenom že tady, jo, tady pozor se ti to. Dobré, super. Aha. Ano. Dobrá. Špička je na tom vyvýšenom, OK. peta je mimo, čiže troška aj do toho lítka. Ano. Spustíš zadok rovné záda a ideme 3 sekundy maximálny tlak. Čiže raz, 2, 3, povolíš. Raz, 2, 3, povolíš. Raz, 2, 3, uvoľníš, druhá noha. Skvělý. A Čiže tohle je na co? izometria. Tohle je primárně na co? Je to vlastne, prekonávaš neprekonateľnú prekážku, maximálne sa tam napneš do toho, Aha. nachystáme sa na to, čo budeme cvičiť. OK. Je to bezpečné, pretože nemení sa dĺžka svalu, si v izometrii, ale už tam ideš vážne bomby. Hustý. Toto už jsem taky možná viděl někde jako na internetu, takže Je to, dám je si to nohu tak. přes to. Áno, peta je mimo.
toto strčíš pod. No. Tak, zadnú nohu kľudne ďalej. Rovné záda, nižšie zadok, super, nachystaj sa. A poď, 1, 2, uvoľni. Poď znova, poď. Taky zajímavé, tyjo. Úplně jiné než ano. Že ještě jak má člověk ještě na té špičce, že vlastně je zvyklý se třeba zapřít do té paty. Hop. Uvoľni, fantázia, nachystaj a hop. 3, 2, 1, hop. Posledná, hop. 1, 2, 3, fantasticky, bravo. To jsou takové ty uvědomění, že ve všech těch věcech jsou ty levely, prostě si zvyklý zvedat nějakou váhu, běhat nějaké časy, dokud neuvidíš někoho, kdo to vlastně dělá dvakrát líp než ty, úplně bez nějakého těžkého úsilí a řekneš si jako, je to kam posouvat. A ideme to, čo sme si na začiatku vlastne navnímali, bez Jo. váhy, čiže opäť myslíš na tie kyčle, Ano. jednu spadneš nižšie ako druhú a bum, vytlačíš aj tú kyčel, hej? OK. Znova bum a bum. A dotýkáš se. Aha. Takže už je tam aj nejaká váha, nejaký load. 68 opakovaní, druhú nohu 68, to nie je koniec. Hneď z toho pôjdeme kontrastnou metódou. 4 krát, bum, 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 bum. Jo, super. A ideš poza nohu, padne ti taký čel nižšie, tuto tlačíš vyššie a bum, vytlačíš aj stehno, aj kyčel Jo, hore. jo. A hop. Tak. Zhoď ramena trošku dole. Tak, a bum. Aj kyčel. A vytlačíš hore. Fantasticky. A vytlač hore. Výborná. Zhoď a ideme hneď, ideme bum, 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 bomby. A toto Máš jednu teda... nohu hore stále, Ano. a iba ju zdvihneš ešte vyššie, Jo. dupneš si a vyskočíš čo najvyššie, dobre? Hop. Tak, a ostáva stále hore, a bum. Tak, a pomôž si rukami. Oj, ono. Jo. Tak, až dopni, tu úplne ju vysri. Výborná. A vyťahni aj to druhé koleno hore. Pomôž si aj tou nohou. Tak, a ešte jedna. Dobrá, uvoľni, super. Tady nám to ukážou hráči, jak se to dělá. Abyste měli srovnání, jak to nemá vypadat a jak to přece má vypadat. Dobre si, áno. Hobby dostaneš nižšie, super, a vytlačíš, dostaneš vyššie. Tak, Ty, on to umí, já jsem doufal, že to nebude umět. No a toto mě fakt nešlo. Yes. Pěkně. Co si tam je v těch nohách? Už vidím ty lítka, takový Jack Grealish hezky. A tu znova ideme ten rotačný element, celá tá hruď, ale oddelíme od hlavy. Čiže hop, hop, Okay. hop, hop. Jedna, druhá ruka, to je také jednoduchšie, máš tam aj vršok konečne nejaký. Bum, fantázia. A rotuj mi celú tú hruď. Super. Toto ti ide, toto máš výborné. Toto máš na tuty. Tak, ešte dole mi zhoď ramená viac trošku. Výborná. Tak, oddelíš jednu lopatu od druhej. Toto je ale niečo, čo väčšina nevedela chalanov, ani ja som to nevedel, doteraz si netrúfam povedať, že je to môj obľúbený cvik, ale práve na tie trieslá najlepší cvik asi na prdel, čo existuje, hej? Lebo najlepší vlastne potenciál rastu svalu je, keď je na tej dĺžke, na tej pozícii a všetci robia gumičky. Okay. Všetci robia gumičky a stále ten sval skrátuje. A teraz prvýkrát ho človek dokáže natiahnuť, čiže ideme hop, vystrčíš tu prdel, natiahneš, koleno tlačíš, koleno sa nesmie pohnúť a tlačíš do vnútornej hrany chodidla, hop a vytlačíš prdel hore. OK. Robíš pohyb len čisto v tej kyčli, hej, čiže nerobíš hore-dole a tlačíš do vnútornej hrany aj to koleno, aj chodidlo. Ja ti koleno zabezpečím, aby si sa sústredil na Tak tú to prdel. cítím úplně neuvěřitelně, no. No, fantasticky, super. Hop, vystrčíš tú prdel a odtiaľ to ju vytlačaš do prdel. Ešte, poď úplne hore. Úplne hore, tú prdel, ešte. Tá. A znova, spustí ju dozadu ak stropu hore. Tak a nechaj sa potiahnuť celý do tej interrotácie, aj troška do tým kettlebellom. Ešte vyššie ten zadok, už ideš hore dole ako drep.
Ty vogo, to cítím taky úplně brutálně, no. To je ten bola správný tiež- pohyb, jo, jakoby. toto je ako fakt neskutočná vec. Boli obrovské problémy s trieslami, od tohto cviku som ako nový. Ty vole. Už budu muset zařadit, sice budu ve fitkách vypadat, možná budu chodit do těch privátních taky teda, ale to budu vypadat ve veřejných fitkách hodně zajímavé. Dobre, posledná vec. Znova to bolo troška nejaké nalovdovať, veľká váha, pomaly kontrolovaný pohyb, celkom stabilný. Prejdeme znova do nejakého dynamickejšieho s rotačným elementom, čiže ostáva to isté, kolena na stredom chodidla, zadok, rovné záda, hop, bum, bum. Aha, jo. Tak, rovné záda, vysoko zadok, hore, hore, zadok, stropu. Bum, výborne, super. Tak. Tak. Prvý potiahni cez tú prdel a potom to dotlač tým ramenom. Tak. A ešte viac sa neboj do toho vyrokovať. Skvelé. OK, Super. zajímavé. Tak čo sa týka na tohto tréningu nášho, tak si to zvládol, chválim ťa. Yes. Skvelá robota. Děkuju moc, děkuju. Výborne. Zvládol to Fakt fantasticky. skvelý. Ale Naučil jedno, dve sa- veci trošku také. Něco bylo horší. Ale 2-3 tréninky asi tam. Děkuju, fakt si to vážím. Ale jsem se naučil strašně moc nových věcí, že jsem rád, protože mě to baví se to zajímat a fakt jsem se jako dozvěděl zajímavé věci, takže... Že som ti niečo predal. Ak by bolo na mne, tak ja ho berem do Hodonína, ale uvidíme, čo povie tréner. Uvidíme, co řeknu na to tréně ještě, OK? Děkuju. Tak teďka se přesuneme na stadion a tam si ukážeme další věci. Proto s těma, protože to něco jiného než u nás třetí liga. U nás třetí liga, nechci ty kluky, některé týmy schazovat, ale v těch utkáních byste byli dominantnější, vyhráli byste a tady to utkání taky. Při nejhorším neprohrát. A my jsme si prohráli opět vlastníma chybama, ale to je dobře ten soupeř na donutí k tomu. Takže teď ukážu svým svým góly a nějaký některé akce, nebudu pouštět pasáže hry. Když utkání jste měli tak rozehraný, jak jste měli. Ohlas nejde? Ohlas nejde. OK, tak rozbiehneme sa hore dole. Každý sám zatiaľ začni, 4 šírky. Poď dozadu, povytáčaj. Poď placka, ťukni si o ruku. A poď teraz kríž, salčasovka, prepni špičku. Dobrá, vydýchaj, kľudne pôjdi krokom na polku. Ideme to isté do strany. Prvé tempo, že se to člověk dostane. Čiže natoč na mieste, hop a preskočíš. A znova ľavá noha. Raz, dva, tri, hop. A ešte úplne jednoducho, nič zložité, kontrolovanie, všetky pohyby. Poď. Tak a zastav. Uši, takže přípravu máme za sebou. Je to dobrý, dostal jsem se trošku jako do tempa, fakt kvalitní rozcvička, jde vidět prostě, že Ada je profík. A teďka se vrhneme na trénink. Je to prej takový jako lehčí rozjezdový trénink v pondělí a jsem hodně zvědavý, co si trenér připravil. Jestli na konci řekne, že mě teda bere jako novou posilu Hodonína, co se dozvíme. Jo, chytře. Ne. Vydal jsem si Noví to, budú u nás to podvádzať. stejné. Ty bogu. Hezky. Ty bože, to byla jízda celkem. Hezky. Kamu. Ježiš! Hezká, ne? Dobře, jo. Uši bago. Jako je tam kvalita jak svíně, no. Jsi trošku zatavený, ale nedostal jsem rekord. Já jsem naprosto spokojený. V začátku jak dobré, pak jsem tam byl víckrát, trošku permanentku jsem tam měl, ale dobrý. A jdeme na další cvičení. Startujeme voľne. Na písnutí bude ostřejší, větší intenzita, vyběhneš do druhého písnutí. Takže můžem. Pojď, volně, nespěchej.
náročný tady, už to začíná být. Takže, to jsem, no. Takže to je trochu jiné tempo, to je trošku jiné tempičko to. Prosím. Už ne. Mám. Hezký míč. Adresi. Takže. Výstup. Záda. Sorry. Tak právě nám skončil trénink, tyhle ten fotbal, hoši. To je trochu jiný tempičko. Ten rozdíl, nevím, jestli to bude z videa poznat, ale je to brutální. No. Ty si to zkusil na vlastní kůži, cože kdo hraje třetí ligu a víš, tak si jo, jasně, jako pojde, ale ty vole, fakt hustý. Jako fakt musím říct, vyhrajeme tyhle hry, větší prostor, menší prostor. A to se člověk úplně zataví, jako nebo ale jedna jakože to skupina baví. hraje třeba na malém prostoru, na dva doteky. Já hraju většinou leva. A dneska kvůli tobě jsme to nechali. Děkuju, a to nemáš takový těžký. to ano. Tak jsme to nechali, jinak to hrajeme všechno na dva doteky. A fakt hustý. Jako ta rychlost, to je ten největší rozdíl, že jako ta kvalita a ta rychlost, že prostě oni jenom dělají ťuk, že já už jsou pryč úplně, no. Jako to 3 ligy rozdíl fakt jako. Jsou tady hráči, kteří kupali druhou ligu. Jasně, no. Takže musí to být. Ale fakt jde vidět, že se tam jako strašně dá záležet a to jako fakt Proto jsme cením, tak, takže je že hustý pracujeme to i takhle v tréninku jako náročně. Jo. Ale jen Fakt jako vynikající. já jsem takový magor ve skákavci, s nimi co nejlepší. v nich je. To je skvělý. Jo, samozřejmě taky máme nějaký hranice, ale zatím jsem rád, že nemáme strop. A bylo Že ten super si mančov to ještě takhle pořád má. zkoušet. Strašně vám přeju ten postup, doufám, že to dopadne. Takže taky děkuju. Ale kdykoliv, cokoliv přijď. Děkuju moc, Jo? děkuju. To už bude pro tohle video úplně všechno a ty se běž podívat na to, jak jsem vyzval hráče druhé španělské ligy kategorie U15 na fotbalový souboj.